Jo, opravdu čtete správně, chci to udělat. Ale aby jsem řekl celý příběh. Já mám tady s tímhle YouTube kanálem velké plány. Chci si zkoušet různé motorky, chci si zkoušet různé projekty, které mám už naplánované, ale můj prostor je omezený. A proto jsem se rozhodl původně, že tady tuhle moji motorku prodám, ale jak hodně z vás tady dole v komentáři na YouTube psalo, prodávat motorku na konci sezóny není úplně nejrozumnější nápad. Dal jsem ji na všelijaké servery, kde se normálně motorky dávají, ale ozvalo se mi jenom velmi málo lidí, ale výsledek zatím žádný. Motorka je pořád moje. Tak mi napadl plán B, že by jsem tady tuhle motorku někomu z vás daroval. Když jsem přemýšlel vlastně, jak to celé udělat, tak mě napadla taková věc, že by jsem vyrobil takové vtipné motorkářské tričko, které byste si mohli za pár kaček koupit a já by jsem potom aspoň z těch kontaktů z objednávek vylosoval jednoho člověka, který by se stal novým majitelem vlastně mojí motorky. A o které motorce nebo o jaké motorce se vlastně bavíme? Jedná se o Suzuki Inazuma GSX 750 z roku 99. Dneska už je to vlastně takový klasický youngtimer. Je to vlastně karburátorový čtyřválec, má nějakých 84 koní. A když jsem se díval vlastně na papírové zrychlení, tak má z 0 na 100 za nějakých 3,9 sekundy, což je hodnota, kterou má jakoby nějaké hodně rychlé auto, případně nějaký hodně dobrý supersport. Ale zároveň ta motorka je docela taková jakoby uživatelsky přívětivá, jednoduše ovladatelná a zároveň, když máte vychytané všechny ty základní věci, tak je hodně spolehlivá. Což je určitě i tenhle případ. Já jsem do servisu dal spoustu času, peněz a energie, takže motorka je teďka v hodně dobrém stavu, ať už vizuálně, nebo hlavně technicky. Takže věřím tomu, že by mohla udělat velkou radost, ať už to bude člověk, který zatím v motorkách jenom přemýšlel, proto se asi třeba díváte na tenhle kanál, anebo už se v motorkách vyznáte a nějaké svoje motorky třeba máte. Co je ještě hodně důležité říct, pokud budete vlastně si dělat objednávku trička, určitě nezapomeňte za svoje jméno uvést i přezdívku, jako máte tady na YouTube a z jaké vlastně tady tenhle kanál odebíráte. Takže pokud neodebíráte, tak určitě dejte odběr. A zároveň jsem se rozhodl, že vlastně do toho slosování dám každou objednávku zvlášť a případně i každý kus zvlášť. To znamená, že když si těch objednávek třeba uděláte víc nebo těch kusů triček vezmete víc, tak určitě budete mít potom větší šanci na to, že vlastně vylosujeme právě vás. A co se týče toho losování, tak aby to bylo stylové, tak bychom si to mohli udělat 23. prosince večer, tedy den před Štědrým dnem, aby jsme si udělali takový malý svátek ještě před tím hlavním, kde se rozdávají dárky, kde bychom si tady vlastně na YouTube přímo na live streamu vylosovali vlastně jednoho toho nového majitele Suzuki. A věřím tomu, že to bude docela zábava tady celá tady tahle akce. Že vás to pobaví a případně ten jeden může mít fakt štěstí a tu motorku si vlastně vybere. Tak a pokud byste měli nějaké dotazy ohledně tady vlastně celého toho videa, tak určitě v popisku, kromě toho, že tam bude i link na to, kde si to tričko můžete koupit, zvolit velikost, barvu, to už nechám na vás, tak budou určitě další informace, které se toho celého vlastně týkají. A já budu teda zvědav, jak to celé dopadne. Docela se těším, protože si myslím, že by to mohla být zábava nejenom pro mě, ale určitě i pro vás. Navíc ta motorka, to je určitě taková jako neúplně zanedbatelná věc a nikde jsem to zatím na YouTube neviděl. A pokud navíc tady tenhle kanál sledujete, tak víte, že vlastně mě provázela vlastně celou tady touhle cestou až po sem, kdy jsem vlastně díky ní si užil spoustu zábavy a poznal nové věci a hlavně i poznal zajímavé lidi.
věřím tomu, že to tak bude pokračovat dál a že to bude zároveň i takhle růst. Takže přeju vám hodně štěstí a my se teda uvidíme buď u dalšího videa, anebo přímo u toho vánočního losování, kde bychom si tu motorku potom vylosovali a jeden z vás ji získá. Takže zatím čau a mějte se. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. Jo, a kdyby vás zajímaly staré motorky a hlavně Harley, tak určitě se nezapomeňte někde mrknout do Richard Harley Pub tady v Otrokovicích. Mají tady opravdu zajímavou sbírku, já se tady 100% někdy ještě vrátím a s Richardem si pokecám o těch nejzajímavějších kouscích, takže stojí to za vidění. Mějte se, čau.